že je vidět, že na to skutečně mají a že i ten dnešní závod je vlastně na místě činu v šatně a v dílně cyklotýmu Tábor. Ondro, ty si předčasně ukončil víceméně ze zdravotních důvodů kariéru. Co děláš teďka? Teďka se tak nějak protloukám životem, užívám si volného času, nicméně mi v březnu oznámili takovou radostnou zprávu, že to první vyšetření bylo tak nějak hodně na hraně a nepotvrdilo se, takže mi řekli, že jsem zdravej. Nicméně se teda pomaličku pouštím do nějaký přípravy a uvidíme časem, jestli se zpátky vrátím úplně do nějakého, asi ani ne profesionálního sportu, ale sportu jako takový. Viděl jsem, že jsi tady radil a pomáhal mladším závodníkům z týmu. Baví tě to? Jo, tak je to takové předání nějaké zkušenosti, přece jenom se kolem toho člověk motá už nějaký pátek, něco nás taky starší generace naučila, takže to posouváme ty vědomosti zase dál. Takže tam je šance, že by si pracoval dál tady v týmu i třeba na jiném postu než závodníka? Nevím, jestli vysloveně pracoval, ale motat se tady určitě kolem týmu chci dál a pomáhat, jak bude v nich sila. Jaký to bylo? Tak první takový rychlostní. Na začátku je to hrozně syrový, já ještě do závoděny nejsem. 2 měsíce jsem nezávodil, takže ono se to všechno postupně sedá. Tu rychlost tam nemám, ale nohy fungují, takže je to dobré syrový. Pohoda. Ale bych psal na věčku, ty vyní věce. Poprvé v tomhle dresu si, jo? Minulý v neděli, ale tam jsem byl jen pár kol, protože jsem měl defekt, ale na domácí působiště jsem se přestal tady v Táboře poprvé. To je krása, gratuluju. So soulful man, and when you hear it, swear it feel like soul food, man. So soulful man. So soulful man. Tak co ti závodilo mezi klukama tady? Já myslím, že docela dobře dneska. Rozhodně jsem jel líp než minulý závod, protože vidět, že ta forma jde trochu nahoru a myslím si, že jsem toho byla docela slušně, no, kráčka do toho sportu. Jsou to nějakou hodoplnější třeba kluci, nebo pustějte? No, jak který? Musím říct, že spíš teda ne, jako
Jako vepředu to ne, ale jak se dostanete dozadu, tak tam je to těžký boj, jo. A kluci s tím můžu pomohli aspoň nějak? Jo, pomáhají mi, jako když se takhle třeba zahrnu, nebo tak, tak mě určitě pustí dopředu, jako. A i potom mi tady vlastně pomohli v tom posledním, že mě vytáhli trošku dopředu, takže už nějaká týmová spolupráce tam je. Tak jo, díky. Jo. Juniori dneska hodně bodovali ty průjezdy, tak jak to bylo, jak se kýlo? Já si myslím, že to bylo hlavně tím, že bylo méně mužů než obvykle, takže jsme měli víc prostoru se prosadit a docela mě překvapilo, kolik bodů jsme nazbírali jako celkově juniori, kolik jsme vzali a o tom si myslím, že to bylo těžší, když jsme museli být víckrát pozorný jako tým a bylo to pro nás trochu těžší se tam prosadit, protože jsme museli vlastně pořád jet o malý bodování, kvůli tomu, že jak na naše převody, tak výkonnost to nestačilo úplně na to velký. Dámy a pánové, vítězem se stal se startovým číslem 25. Na své konto si připsal 38 bodů. Reprezentuje barvy FK, CK, Příbram, Fany Gastro a Martin Poubal! Martine, vypadalo to snadně, to tvoje vítězství? Nebylo to tak? Dneska to celkem šlo, ku podivu, no. Jako dneska jsem se trápil až posledních asi 15 kol, takže na začátku jsem měl docela dobře. Ten závod byl rozhodnutý vlastně v té první polovině z tvý strany. Bylo to tak jako myšlený nebo banál? Myšlený asi ne. My jsme tady s Martinem Hrbíku jeli zbudějíc jako trénink na kole, takže jsme přijeli celkem rozjetý a možná, že to bylo i tím, že začátku ty škurty myšlený tak nějak dobře. Ale jako myšlený, to kritérium se musí asi vždycky nějak od začátku hned chytit ty škurtu a v podstatě každý kritérium musí začít nějak dobře a když se začne špatně, tak to pak asi nedopadne. Dneska nebyla odjetá žádná skupina vlastně výrazná. Bylo to tím, že ty týmy si to hlídali? Určitě tady bylo víc lidí než minule a táboráci to sjížděli a pro ten průběh je to vždycky lepší a zajímavější pro ten závod. Děkuju. Co Sparta? Jak vám to dneska šlo? No, nám ze začátku nic moc. V podstatě máme už čtvrtý den závody, takže jsme trošku použitý už, vyčpělí, tak nešlo to do té koncovky, to nebylo tak rychlý, bohužel. Takže druhý místo úplně... V podstatě spokojenost, Martin byl dneska rychlejší, takže gratulace. Jsi na to byl sám, skoro? Já jsem na to byl sám, úplně sám, ale tak spíš jsem byl takový unavený po víkendu, takže včera jsem urážel trošku a dneska jsem se chtěl spíš tak nějak sníst do rychla, takže asi spokojenost. Takže třetí místo spokojenost. Třetí místo, tak v konkurenci týmu je to samozřejmě jako sám za sebe vždycky lepší, no, aspoň takhle. Tak jo, díky. Dámy a pánové, váš potlesk patří nejlepším mužům druhého dílu táborského kruhu 2016. Martin Vouba, CK Příbram, Fany Gastro, místo druhé Tomáš Holub, AC Sparta Praha a Tomáš Okrouhlický, hlavy autor.